Takže není velkým překvapením, že jsme si pozvali odborníka na slunce a sluneční fyziku, jímž je pan Michal Sobotka. Pan doktor Michal Sobotka je z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky, vystudoval matematicko-fyzikální fakultu, posléze získal doktorát v Leningradě, působil také na zahraničních stážích na Kanárských ostrovech, kde jsou vynikající podmínky pro pozorování slunce a zabývá se vlastně jevy, které souvisí se slunečními skvrnami, spektroskopií, detailní strukturou, o čemž nám právě nyní bude vyprávět, čímž mu předávám slovo. Dobré odpoledne. Sluneční skvrny, to je jedna taková velmi výrazná součást sluneční aktivity, toho, co nám slunce ukazuje díky tomu, že vlastní magnetické pole. A sluneční skvrny jsou jedním z nejvýraznějších jevů v části atmosféry slunce, které se říká sluneční fotosféra. Takže já bych tu přednášku začal tím, že si zopakujeme, co to vlastně sluneční fotosféra je a co to vůbec je sluneční nitro a sluneční atmosféra. Slunce, jak známo, je hvězda, takže to, co budu říkat, tak vlastně platí nejenom pro naše sluníčko, ale pro kteroukoliv hvězdu. A první potíž spočívá v tom, že na rozdíl od planet hvězdy nemají žádný pevný povrch. Takže co to vlastně je hvězdné nitro a co to vlastně je hvězdná atmosféra? A co to je hvězdný povrch? Astrofyzikové si to zadefinovali tak, že řekli, že hvězdné nitro je oblast, odkud k nám nepřichází žádné záření. A záření z hvězdy přichází vlastně až z té hvězdné atmosféry. Čili je to vlastnost toho hvězdného plynu, je to jeho neprůhlednost, co nám říká, co je hvězdné nitro, co je hvězdná atmosféra. Ten plyn do určité hloubky, řekněme, je průhledný a až tam je hvězdná atmosféra. Potom se poměrně rychle zvedne ta neprůhlednost tak, že vlastně tam máme jakýsi povrch a pod tím vším je hvězdné nitro. No a tím takzvaným povrchem hvězdy, nebo povrchem slunce, tím je vlastně ta fotosféra. Je to vrstva, která je silná asi jenom 500 kilometrů, což při tom, že poloměr slunce je přes 700 tisíc kilometrů, tak je opravdu velice tenoučká slupka. A z téhleté vrstvy k nám přichází drtivá většina veškerého záření. Tahle vrstva je vlastně to, co vidíme, když se podíváme na slunce dalekohledem bez nějakého zvláštního filtru, to je to, co vidíme, když sluníčko na nás svítí. A z téhle vrstvy nám přichází téměř veškeré viditelné světlo a infračervené záření. Takže to je ta nejspodnější vrstva sluneční atmosféry. Nad ní je chromosféra. To je vrstva už podstatně řidší, která je vysoká asi 2000 km. A nad ní potom je sluneční korona, což je velmi rozsáhlá součást sluneční atmosféry. A ta je nesmírně řiďonká. Je zajímavé, že ta fotosféra je vlastně nejchladnější část slunce. Její teplota je, jak je tady napsáno, v rozsahu od těch 6400 stupňů na dně fotosféry až do 4200 stupňů v takzvaném teplotním minimu, což je vůbec nejchladnější oblast na Slunci a znamená to vlastně přechod mezi fotosférou a chromosférou. A nad tím potom zase ta teplota roste. A v koroně dosahuje až několika milionů stupňů. Proč tomu tak je, se zatím zcela přesně neví. To bylo taky, co tady zmiňoval doktor Grigar v minulé přednášce, že se očekává
od slunečních fyziků, že vyřeší. No tak uvidíme, jak se to povede. Vrátíme se k té sluneční fotosféře a řeč vlastně bude jenom o ní, protože to bychom tady mohli o všech vrstvách sluneční atmosféry povídat velmi, velmi dlouho. Takhle vypadá sluneční fotosféra, když se na ní podíváme takovým nějakým normálním dalekohledem, buď to projekcí nebo přes silně zeslabující filtr, pochopitelně ne pouhým okem, protože to bychom velmi snadno a rychle přišli o zrak. Když potom budeme zvětšovat zvětšení našeho dalekohledu, tak uvidíme strukturu fotosféry. Je to převážně taková zrnitá struktura, říkáme ji granulární struktura, už je vidět velmi dobře. A samozřejmě také ty sluneční skvrny, o kterých si budeme povídat dál. Granule ve sluneční fotosféře mají nejrůznější velikosti, ale taková typická velikost je asi 1000 kilometrů. Takže jedna taková granule by nám v pohodě přikryla Pyrenejský poloostrov, Španělsko s Portugalskem dohromady. Na Slunci nám to připadá jako velmi malý útvar, ale v pozemských měřících je to docela velká plocha. Proč má sluneční fotosféra takovouto granulární zrnitou strukturu? To musíme začít trochu ze široka a vrátit se zase k tomu hvězdnému nitru. Protože odtamtud nám vlastně přichází energie. Ta energie vzniká termojadernými reakcemi, o kterých tady, myslím, už byla řeč dopoledne, v jádře Slunce. A odtamtud se zhruba až do vzdálenosti 2/3 slunečního poloměru přenáší zářením. To znamená, že ty fotony, které vznikají při termojaderných reakcích, se neustále pohlcují a rozptylují na hmotě a postupně, jak klesá teplota od těch 14-15 milionů stupňů, která jsou v jádře Slunce, až po, dejme tomu, 100 tisíc nebo několik desítek tisíc stupňů, které jsou na hranici tady té vrstvy, reprezentující 2/3 slunečního poloměru, čili tohle celá ta vrstva, tak tady vlastně ty fotony se probíjejí ven a postupně snižují svou energii, ta teplota klesá, až poklesne na takovou hodnotu, že dosud plně ionizovaná hmota, to znamená hmota, ve které byly veškeré elektrony odtrženy od jader atomu, tak začíná postupně rekombinovat. To znamená, ty elektrony začínají být zachycovány jádry atomu a vznikají tam částečně nebo úplně kompletní atomy. A v tomhletom okamžiku, čili zhruba v této oblasti, přestává být přenos zářením výhodný. Ta hmota díky tomu, že vlastně už tam máme úplné atomy a foton může být pohlcen tím atomem tím, že ten atom ionizuje nebo že posune ten elektron do nějakého vyššího kvantového stavu, tak přestává být tak dobře průhledná jako ta vrstva, která říkáme vrstva v zářivé rovnováze, a tady musí nastoupit nějaký nový mechanismus přenosu energie. A ten mechanismus se nazývá konvekce, čili česky proudění. A je to vlastně taková analogie toho, jako když si ohříváte vodu na kafe v hrnci na sporáku, kdy nalejete do hrnce studenou vodu, postavíte to na plotínku, ta plotínka ohřívá dno toho hrnce. Ta ohřátá voda samozřejmě snižuje svoji hustotu, takže tam začíná působit slaková síla. Ta voda ohřátá stoupá nahoru,
a naopak ta chladná voda, která byla nad ní, tak zase klesá dolů. A něco podobného funguje tady, v takzvané konvektivní vrstvě. Tady vidíme, že jsou jakési takové buňky, které představují takovou cirkulaci, takové proudění. Tady v tom hraje velkou roli právě ionizace a rekombinace vodíku a hélia, která nám pomáhá tu konvekci udržovat. A energie se nám přináší tímhletím promícháváním. Těch konvektivních buněk je celá hierarchie. Předpokládá se, že tedy vespod jsou větší a čím jsme výš v té konvektivní zóně, blíž k povrchu, čili ke sluneční fotosféře, tak tím se zmenšují. Takže úplně ty nejmenší buňky konvektivní, které jsou na vrchu, tak ty právě vidíme jako sluneční granulaci. Ta granule tedy vypadá tak, že vlastně v jejím středu, když si nějakou pěknou vybereme, tak v jejím středu nám stoupá žhavý plyn, žhavé plazma nahoru, pak se roztéká po povrchu, přitom vyzařuje svůj tepelný obsah, protože už jsme ve sluneční atmosféře, už jsme ve fotosféře. Tím vyzařováním se pochopitelně ochladí a zase nám stéká dolů právě v těchto temných mezírkách, kterým říkáme intergranulární prostory. Takže ta granule je taková vlastně jakoby buňka konvektivní, nejvyšší z těch konvektivních buněk, které máme v konvektivní zóně na Slunci. A můžeme ale vidět i ty větší konvektivní buňky, sice ne přímo ve viditelném světle, ale pomocí měření rychlostí. Ty buňky vyššího řádu, ty se nazývají supergranulé a jsou to teda oblasti, které vidíme na slunečním disku, když měříme rychlosti pomocí Dopplerova posuvu spektrálních čar. Takže tohle to je vlastně tenhle ten pomeranč, to je vlastně mapa rychlostí, kde ty světlá místa znamenají rychlost směrem k nám a tmavá místa rychlost směrem od nás. A protože supergranule vlastně vypadá jako granule ve velkém, tak supergranule má průměr zhruba 30 000 km a obsahuje v sobě asi 1000 granulí. Tak tam je vlastně v té supergranuli taky roztékání od středu směrem ke krajům a pokud se na ní díváme tady u středu slunce, tak nevidíme nic, protože ty rychlosti směrem nahoru a dolů jsou velmi malé. Tam jsou hlavně vysoké rychlosti horizontální. Takže když potom už postoupíme od středu slunce ke kraji, tam už dostaneme vlastně, díváme se jakoby šikmo a vidíme to roztékání, ty horizontální rychlosti právě jako kombinaci toho světlého a tmavého, čili rychlosti od nás a rychlosti k nám. Supergranulaci teda vidíme jako rychlostní projev a později se k ní ještě vrátíme. Teď už pojďme ke slunečním skvrnám. Sluneční skvrny nakonec jsou známy velmi dlouho lidem, protože ty velké sluneční skvrny o průměru kolem jedné obloukové minuty tak se dají pozorovat okem. A v Číně už před naším letopočtem skvrny pozorovali a pozorování zaznamenávali hodně dlouho, takže v čínských záznamech se může najít pozorování slunečních skvrn z období asi 1600 let. V Evropě byly skvrny také příležitostně viděny, ale nebyla jim věnována taková pozornost, přece jenom Evropani měli jiné starosti. Až
po vynálezu dalekohledu najednou se s pozorováním slunečních skvrn roztrhl pytel a byly objeveny několika lidmi zároveň. Snad první člověk, který pozoroval skvrny, byl v roce 1610 Thomas Herriot v Anglii, ale priorita první publikace patří Johannu Fabriciovi z Holandska v roce 1611 a v témže roce poprvé pozorovali skvrny také Christoph Scheiner a Galileo Galilei. Kresba Christopha Scheinera z jeho publikace, která vyšla později, tak je vidět tady. Tady studoval vlastně, jak se vyvíjejí sluneční skvrny. A kresba Galilea, jedna z mnoha kreseb, je ukázána tady na obrázku. Galileo ze svých pozorování odvodil několik velmi důležitých věcí. Za prvé, že skvrny jsou útvary na povrchu slunce. To nebylo tak zcela triviální záležitost, protože lidé si mysleli, že skvrny mohou být nějaká oblaka, temná oblaka v atmosféře slunce a nemusí přímo souviset s jeho povrchem. Ale Galileo právě pozoroval, že skvrny na jednotlivých kresbách, které byly pořízeny v různých dnech, tak jakoby postupovaly po slunečním povrchu, že ten postup je velmi pravidelný a z toho usoudil, že skvrny jsou součástí povrchu slunce a že ten povrch, čili slunce, se otáčí. Galileo vlastně objevil sluneční rotaci. A další věc, že zavedl pozorování skvrn projekcí, což mu umožnilo velmi snadno pořizovat ty kresby, zatímco třeba Scheiner pozoroval slunce vlastně přes nějaká barevná skla, tak Galileo si promítl obrázek slunce přímo na papír a tam bylo snadné ty skvrny obkreslovat. Takže v 17. století teleskopická pozorování skvrn a objev sluneční rotace. Pak byla trošku pauza, na slunci taky těch skvrn moc nebylo. V 18. století proběhlo takzvané Maunderovo minimum, kdy sluneční cykly byly velmi slabé. A teď už se dostáváme k tomu pojmu slunečního cyklu. 19. století bylo ve znamení statistik slunečních skvrn. Začalo to tím, že pan Heinrich Schwabe, lékárník a učenec, chtěl objevit planetu, která by se pohybovala ještě blíž Slunci než Merkur. Tahle ta planeta, pochopitelně, jak předpokládal, tak by měla velmi často přecházet přes sluneční disk, takže on začal systematicky pozorovat sluníčko, zakresloval tam sluneční skvrny, a zjistil časem, že teda planeta tam žádná není a že ty skvrny jsou docela zajímavé, protože on to pozoroval velmi dlouho a během asi 20 let zjistil, že počet skvrn se mění. A byl vlastně objevitelem takzvaného slunečního cyklu, později v té práci pokračoval Rudolf Wolf. A ten sluneční cyklus spočívá v tom, že počet skvrn na slunci se periodicky mění. Máme období, kdy těch skvrn na slunci je velké množství a potom období, jako je třeba teď, kdy na slunci není ani jedna. Ta perioda trvá zhruba 11 roků a takhle vlastně vznikl pojem slunečního cyklu. Tady, jak mluvil v minulé přednášce doktor Grigar o rekordním maximu slunečního cyklu v roce 1958, tak to bylo právě tady. Tady to vidíte velice dobře. S tím výskytem slunečních skvrn je to ještě trochu složitější.
protože oni se nevyskytují vždycky ve stejných heliografických šířkách. Skvrny počínajícího cyklu se objevují dál od rovníku a během cyklu postupně se vyskytují stále blíž a blíž k rovníku, až na konci cyklu jsou vlastně hodně blízko v takovém tom rovníkovém pásmu. Tohle bylo objeveno v roce 1863 Carringtonem a Sperrerem a podle toho tvaru, jaký ten diagram má, tedy diagram, ve kterém tady nám běží čas a tady máme vynesenou heliografickou šířku a vynášíme si tady polohy nebo plochy skvrn, tak byl nazván motýlkovým diagramem, protože představuje vlastně tvar letícího motýlu. 19. století nám tedy říkalo něco o statistice, o výskytu skvrn a pak přišlo 20. století a tam vlastně začala astrofyzika, tam začala sluneční fyzika. Pro sluneční skvrny začala v roce 1908 objevem magnetického pole. George Ellery Hale poprvé pozoroval magnetické rozštěpení spektrálních čar ve skvrnách. Magnetické pole totiž má vliv na formování spektrálních čar a takzvaný Zeemanův jev říká, že v magnetickém poli se spektrální čára může rozštěpit na 3, 5 i více složek. Když se podíváme na sluneční skvrnu spektrografem, to znamená, tady máme sluneční skvrnu, ta má dvě části, temnou část, která se nazývá umbra, světlou část, která se nazývá penumbra. Posadíme ji na štěrbinu spektrografu, takže z této oblasti nám prochází světlo dál do přístroje. To se rozloží na spektrum. Tady máme dvě železné čáry. Vidíme, že tady je vlastně penumbra, ta tmavá část je umbra. A ty dvě čáry nám jakoby stloustly. A možná tady je trochu vidět, že se nám ta čára rozštěpila na tři složky. A velikost toho rozštěpu nám charakterizuje intenzitu magnetického pole. Ono je to ještě daleko složitější, ale teď nebudu zabíhat do nějakých velkých detailů. To magnetické pole, které Hale objevil ve skvrnách a které později bylo mnohokrát změřeno, tak se ukázalo jako dost silné. Jsou to 0,3 Tesly pro srovnání, čili 3000 Gaussů, pro srovnání v magnet v reproduktoru, v rádiu třeba, tak ten má 50 Gauss. Takže sluníčko má to magnetické pole ve skvrnách dost silné, ale lidi to umějí udělat ještě silnější a v přístroji s magnetickou rezonancí, který se používá na vyšetřování, tak tam člověk zakusí až 2 Tesly, čili 7x silnější než ve slunečních skvrnách. No a magnetické pole je zhruba, když si tady namalujeme sluneční skvrnu, takhle ji vidíme tedy ve fotosféře. Pod tou skvrnou ten tvar magnetického pole má tvar takového trichtýře. Tak magnetické pole máme nejsilnější ve středu skvrny, tam je těch 3000 Gaussů a postupně, jak se blížíme ke kraji skvrny, tak je slabší a je více nakloněné. Tady je kolmé k povrchu a tady potom svírá s povrchem velmi malý úhel, někdy je s povrchem téměř rovnoběžné. Z toho se právě usuzuje, že takzvaná magnetická silotrubice, která nám vytváří sluneční skvrnu, tak má takovýhle nálevkovitý tvar. Proč jsou skvrny temné?
Pan Hale změřil také na začátku 20. století, že Umbra skvrn je asi o 2000 stupňů chladnější než fotosféra. Až potom ve 40. letech Ludwig Biermann přišel s hypotézou, proč vlastně tomu tak je, proč ta skvrna je chladnější. Představme si, že na povrchu Slunce, čili tady někde máme sluneční fotosféru, se nám přenáší energie právě tím prouděním, konvekcí. Takže tady máme nějakou granuli a v jejím středu vzestupné proudění, pak to roztékání na povrchu a zase klesání ochlazeného plynu dolů v mezigranulárním prostoru. Ovšem nesmíme zapomenout na to, že přece jenom teplota tady je dostatečná k tomu, aby ten plyn byl částečně ionizovaný. To znamená, že v některé elektrony jsou utrženy od jader atomu, vytvářejí vlastně jakýsi vodivý plyn, říká se tomu plazma. A kde se nám pohybuje plazma, kde se nám pohybují elektrické náboje, tak tam teče elektrický proud. Takže to proudění, ta konvekce, zároveň sebou představuje i jakýsi elektrický proud. A teď si představte, že se nám sem dostane magnetické pole. V magnetickém poli platí fyzikální zákony, které říkají, že elektrický proud nemůže téct napříč magnetický siločar. Částice, třeba takový elektron, který se pokusí pohybovat se napříč magnetických siločár. Ty siločáry, jak víme, tak jsou zhruba kolmé v povrchu. Takže částice, která by se chtěla pohybovat takhle, tak je donucena spirálovitě kroužit kolem té siločáry. Může se pohybovat podélní, ale prostě napříč se nikam nedostane. Čili v magnetickém poli tyto příčné pohyby v konvekci jsou tvrdě potlačeny, ne-li dokonce zakázány. No a tím pádem vlastně se nám ta energie nepřenáší, nebo nepřenáší se tak účinně, jak bychom potřebovali, a v oblasti s magnetickým polem nám klesne teplota a ta skvrna je chladná. Zároveň ještě magnetické pole nám vytváří svůj vlastní magnetický tlak, čili i když tady máme chladnější hmotu s nižším tlakem plynu, tak magnetický tlak vlastně dorovnává tlak okolního žhavého plynu, takže skvrna je v mechanické rovnováze. Mimochodem, proto se nám taky rozvírá směrem nahoru, protože tlak v té konvektivní vrstvě kolem skvrny samozřejmě klesá směrem vzhůru a ten součet magnetického tlaku plus tlaku z plynu uvnitř skvrny neklesá tak rychle. A proto se nám ta skvrna rozvírá, proto ta silotrubice má takový nálevkovitý tvar. Podívejme se teďka trochu na takovou zoologickou zahradu různých útvarů, které se ve skvrnách vyskytují. Už jsme mluvili o tom, co je to penumbra, to je ta vnější část skvrny a tady vidíme, že má vláknitou strukturu, která je složena z jasných a temných vláken. Umbra, ta vnitřní temná část skvrny. Když se nám objeví na sluníčku jenom ta umbra bez penumbry, jako je tomu tady, tak tomu říkáme póra, sluneční póra. A ta umbra sama má v sobě ještě spoustu dalších malých útvarů. Ty malé jasné útvary se nazývají umbrální body. Potom jsou oblasti, které jsou velmi temné a bez umbrálních bodů, tomu se říká temná jaderka.
A umbru nám také křižují takové světlé oblasti, které zase mají celkem bohatou vnitřní strukturu a těm se říká světelné mosty. A kromě toho v penumbře, v těch vláknitých strukturách, pozorujeme ještě taková jasná zrna, kterým se říká penumbrální zrna. Je to teda docela bohatá a zajímavá struktura a vlastně všechna souvisí s tím, jak vypadá vzájemné působení pohybu plazmatu a magnetického pole a jak to magnetické pole je skloněno, jakou má geometrii, jakou má intenzitu. Tenhle ten obrázek není statický, je značně dynamický a my si tady pustíme teďka záznam pozorování, které jsme provedli v roce 2004 na švédském slunečním teleskopu na La Palmě. Rozlišení tohoto pozorování je zhruba 100 km a je to vlastně série obrázků, která v reálném čase trvá 90 minut. První, co nás zaujme, je pohyb penumbrálních zrn směrem dovnitř. Tady vidíme, jak ta jasná penumbrální zrna nám tečou směrem dovnitř umbry. V penumbře, jejíž vnější část vidíme tady, potom můžeme zase pozorovat naopak tok tmavých oblastí, které nám utíkají pryč ze skvrny. A zároveň i granule, které jsou za hranicí sluneční skvrny, se nám také pohybují pryč od skvrny takovémto trendu. A zároveň vidíme, jak se ty granule rychle vyvíjejí. Životní doba granule je typicky asi 5 minut. V umbře potom vidíme jasné umbrální body, které se nám také pohybují směrem dovnitř. A pak vidíme pohyb ve velmi slabých světelných mostech, který probíhá podél těch světelných mostů. Sluneční skvrna je útvar, který je velmi zajímavý nejenom z hlediska své struktury, ale i své dynamiky. A je tam pořád co dělat a co objevovat. Takže třeba ty umbrální body, to jsou, jak už jsem říkal, velmi, velmi malé jasné útvary v umbře, které jsou veliké zhruba kolem stovky kilometrů a tím pádem je pozorujeme na hranici našeho rozlišení. Je velice obtížné určit jejich velikost, skutečnou velikost, protože my to, co pozorujeme, tak je trochu větší, než asi to ve skutečnosti je. Jejich skutečnou teplotu, magnetické pole a další věci. Pokus o takové určení je třeba převeden tady, kde tohleto je takzvaný model, semi-empirický model, čili model založený na přímém pozorování jednoho umbrálního bodu, kde vidíme průběh teploty s výškou. Tadyhle nám běží výška, lépe řečeno optická hloubka tedy. Tohle je nejhlubší část, kam až můžeme víceméně vidět. Tady nám začíná fotosféra a vidíme, že v okolní fotosféře kolem té skvrny tak teplota klesá, ovšem je dost vysoká. V umbře ta teplota je podstatně nižší, je ta čárkovaná čára, a v umbrálním bodu ta teplota je někde mezi tou fotosférou a umbrou. Tohle je rychlost v umbrálním bodu a v umbře, ta umbra se téměř nepohybuje, mám teď na mysli vertikální rychlost, čili rychlost měřenou z posuvu spektrálních čar. Ta umbra je v klidu, zatímco ten umbrální bod
vykazuje 100 až 200 metrů za sekundu proudění směrem nahoru. Tady je síla magnetického pole a vidíme, že v tom umbrálním bodě je magnetické pole oslabeno v porovnání s okolní umbrou. A také, že magnetické pole v umbrálním bodě má větší náklon. Takže z toho potom byla odvozena takováhle představa, jak by ten umbrální bod asi mohl vypadat. Je to jakási oblast horkého plynu, která se snaží dostat, vlastně prorazit jakoby tím magnetickým polem nahoru do fotosféry. Podobný model, ale už jako na čistě matematické.